Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva, my vás vítáme z našeho příjemného prostředí kanceláří v Praze v Karlíně, tentokrát už on-site. Ukrajinská policie zatkla hackera, který v lednu loňského roku zveřejnil na internetu obrovskou databázi, která obsahovala přibližně 773 milionů odcizených e-mailových adres a 21 milionů hesel v prostém textovém formátu. Tuto databázi se snažil prodat na různých internetových fórech a za celoživotní přístup k těm databázím požadoval okolo 45 až 65 dolarů. V oficiálním prohlášení zveřejněném v úterý bezpečnostní služba Ukrajiny uvedla, že identifikovala hackera za pseudonymem Sanix, který je rezidentem ukrajinsko-frankivské oblasti Ukrajiny, ale jeho skutečnou totožnost veřejnosti neodhalila. Zmíněná databáze z ledna loňského roku měla velikost 87 GB a tenkrát byla označována jako největší sbírka odcizených dat v historii. Navíc to byl podle bezpečnostních odborníků jen zlomek odcizených údajů, které Sanix nashromáždil. Podle úřadu měl Sanix nejméně 6 dalších podobných databází, které obsahovaly odcizená hesla a také miliardy telefonních čísel, údajů o platebních kartách nebo čísel sociálního zabezpečení. Tato ukradená data zahrnovala údaje obyvatel z různých zemí, včetně těch v Evropské unii nebo třeba Severní Ameriky. Prohledání jeho rezidence vyústilo v zabavení počítačového vybavení se 2 terabajty ukradených dat, několika telefonů s důkazním materiálem o nezákonných činnostech a 190 tisíc ukrajinských hřiven, což je asi 7100 dolarů a dalších více než 3000 dolarů v hotovosti. Sanix bude nyní čelit trestnímu řízení a pokud bude shledán vinným, kombinace 2 obvinění, kterým čelí, mu může vynést podle trestního práva Ukrajiny až 8 let vězení. Navážu na to hned další informací, a to ohledně úniku dat společnosti EasyJet. Data společnosti získali hackři při události, kterou letecká společnost sama označuje za vysoce sofistikovaný útok. Unikly e-mailové adresy a cestovní údaje 9 milionů cestujících a s tím i údaje o kreditních kartách 2208 zákazníků. V tiskovém prohlášení společnosti uvádí, že neexistují žádné důkazy o tom, že by jakékoliv odcizené osobní informace byly zneužity. Co společnost v tiskové zprávě ale nezmiňuje, je to, že její IT systémy byly narušeny už v lednu a přesto začala informovat část postižených zákazníků až v dubnu a nyní v květnu zveřejnila společnost EasyJet zprávu o útoku veřejnosti. Letecká společnost se pokusila vysvětlit toto zpoždění právě tím, že se jednalo o vysoce sofistikovaný útok a tvrdí, že identifikování zákazníků, kteří byli útokem postiženi, nějakou dobu trvalo. Dále uvedla, že všechny zbývající postižené zákazníky bude informovat do 26. května a že záplatovala zranitelnost, o které se domnívá, že útočníci zneužili k přístupu k jejich systémům. Jak Standa zmínil, to prohlášení společnosti EasyJet hovoří o tom, že ten útok byl sofistikovaný. Konec konců každá společnost, která přijde o data, to většinou doprovodí přesně tímhle textem. Ten útok, který na nás byl veden, byl vysoce sofistikovaný a útočníky se podařilo odrazit. Díru jsme zalepili, nevím co dalšího. V tomhle případě se nedá říct, že by se pravděpodobně jednalo o něco vysoce sofistikovaného z pohledu útočníků. Na druhou stranu na obranu EasyJetu je pravda, že minimálně v kontextu onoho úniku platebních karet, respektive jejich čísel, se jednalo pravděpodobně o aktivitu skupiny Magecart, což je kriminální organizace, která se specializuje na krádeže platebních karet, respektive jejich čísel, z portálů, na nich jsou tyhle platební karty používány. Naštěstí, jak jsme zmínili, postiženo tím únikem platebních informací bylo pouze lehce přes 2200 zákazníků společnosti EasyJet. Nejednalo se ale o jediný únik dat, který stojí z toho posledního období za zmínku. Pokud se věnujete kybernetické bezpečnosti, asi jste zaznamenali, že většina operátorů ransomwareů, alespoň těch sofistikovanějších, přešla od toho standardního vydíracího modelu, kdy infikují pomocí automatizovaných mechanismů šíření, exploit kitů, spamu, respektive malspamu a podobně,
počítače koncových uživatelů a následně od nich chtějí nějaké výkupné, k modelu cílené infekce. Bohužel při těchto modelech nejenom, že infikují cíleně organizační sítě a šifrují spousty dat, která patří organizacím, za což si samozřejmě můžou účtovat podstatně větší výkupné, ale zároveň se rozhodli krást data předtím, než je zašifrují a požadovat dvojitou platbu, jednou za rozšifrování, jednou za nepublikaci těch ukradených dat. Bohužel touhle cestou šla spousta operátorů ransomwareů. První z nich byl zřejmě Maze v průběhu loňského roku, ale nebyl zdaleka jediný. V tuhle chvíli těch rodin, které tímhletím způsobem operují, rodin ransomwareu, je několik, možná dokonce několik desítek. V posledním týdnu se k těmhletěm rodinám ransomwareu připojila i jedna nová, a to je ransomware Netwalker. V tuhle chvíli je těch rodin opravdu hodně a dopady jejich aktivit jsou poměrně citelné. Jenom z posledních 3 týdnů, když si vzpomeneme na kampaň organizace nebo skupiny, která stojí za ransomwarem Revil nebo Sodinokiby, publikovala několik poměrně zajímavých balíků dat. Ten asi nejznámější a nejpublikovanější v médiích se týkal dat Lady Gaga. Tahle ta samá skupina prohlásila po tom, co údajně pronikla do databáze, respektive do systému firmy GSM Law, že má data nejenom o té výše zmíněné zpěvačce, ale taky o americkém prezidentu Trumpovi a mimo jiné byla zmiňovaná i Madonna. Uvidíme, jak tohle to všechno bude nebo nebude pokračovat. Každopádně ta hrozba spojená s operátory ransomwareu už se opravdu neomezuje jenom na zašifrování dat, ale i na jejich pozdější publikaci, což v případě citlivých firemních dokumentů nebo dokumentů, které obsahují nějaká osobní data, může mít poměrně citelné následky, kolikrát i horší než vlastní ztráta těch dat. Únikům dat zmíníme ještě jednu zajímavost. V tom uplynulém týdnu totiž Verizon vydal svůj každoroční Data Breach Investigation Report, nebo DBIR. V rámci tohohle reportu Verizon každoročně shrnuje úniky dat za uplynulý rok a vytváří na základě dat, která pozbíral, statistiky a porovnává je i meziročně. Pokud máte zájem o problematiku úniků dat, ochrany osobních údajů nebo kybernetické a informační bezpečnosti, rozhodně tenhle report doporučuji vaší pozornosti, ale jedna jeho část, která se hodí na zmínku i nám sem do kontextu Security Castu, se týká počtu incidentů způsobených lidskou chybou. Lidská chyba je totiž jediný důvod úniku dat, který je neustále stejně častý, ba dokonce se zvyšuje meziročně. V roce 2015, kdy Verizon s těmihletěmi reporty začal, tvořili úniky dat způsobené nějakou lidskou chybou, nějakým pochybením administrátora nebo uživatele, jen lehce přes 10% všech evidovaných. V loni už to bylo velmi blízké 20%. Co nám z toho vyplývá? Nejenom to, že musíme nutně investovat do bezpečnostních technologií, které jsou kvalitní a nějakým způsobem nás dokáží ochránit před útoky, ale také to, že musíme vzdělávat. A nejenom uživatele, ale i administrátory o tom, jak by měli a jak by neměli konfigurovat zařízení, která jsou jim svěřená a kam mají a nemají nahrávat data, která patří organizaci. Samozřejmě obrovské procento těch úniků dat bylo způsobené i nějakým externím škodlivým aktérem. Na druhou stranu škodliví aktéři necílí jenom na osobní data. Je to tak, momentálně jsou pod útokem všichni uživatelé, hlavně collaboration platform. Mohu zmínit jednu phishingovou kampaň, která se týká společnosti LogMeIn. Tam jsou uživatelé cílem falešných žádostí o aktualizaci zabezpečení. Ty e-maily, které jsou rozesílány útočníky, se tváří, jako by přicházely od LogMeIn, nejenže obsahují logo společnosti v těle e-mailu a objevuje se tam docela výrazně, ale i identita odesílatele a phishingový odkaz vypadá na první pohled legitimně. Jedná se o menší phishingovou kampaň, to znamená, nemusíte mít z toho žádný velký strach. Každopádně útoky na všechny collaboration platformy, jak jsem již zmínil, zaznamenaly za poslední měsíc výrazný nárůst, proto buďte při prohlížení nevyžádaných e-mailů v této době extrémně opatrní.
A pokud se chcete přihlásit do nějaké platformy, Honza určitě potvrdí, že nejjistější metodou je zadat URL té platformy ručně a neklikat na žádné odkazy z e-mailu. Je to určitě tak. Pokud by vás zajímaly další tipy pro to, jak bezpečně pracovat s e-mailem, nebo triky, které používají útočníci v rámci phishingových mailů, doporučuji vaší pozornosti výukové video, které se týká toho, jak se vyhnout phishingu a které jsme publikovali pár měsíců nazpátek. Dáme vám link do videa. To poslední, s čím se s vámi dnes rozloučíme, dámy a pánové, je sada technických zranitelností, které byly publikované v tom uplynulém týdnu v NAS systémech QNAP. NASky se v dnešní době poměrně běžně připojují k internetu, byť to není úplně dobrá praxe, a nejinak je tomu i v případě NAS systému QNAP. Bohužel se ukázalo, že tyhle ty systémy a kompletně všechny mají v sobě i 4 poměrně závažné zranitelnosti. V případě, že na té NASce je nastavená funkce PhotoStation, což spousta uživatelů používá, má to tak nakonfigurované, je možné vzdáleně tu NASku plně ovládnout, získat na ní možnost spouštět libovolný kód pod administrátorskými oprávněními. Jinými slovy, opravdu plně převzít kontrolu nad ní. Je to velice nešťastné z toho prostého důvodu, že k internetu je v tuhle chvíli připojených několik set tisíc, nejméně, takovýchhle zařízení. Z toho, dle vyjádření toho výzkumníka, který ty 4 zranitelnosti objevil, přibližně 312 tisíc zařízení používá tu funkci PhotoStation a je zároveň připojeno k internetu. Jinými slovy, libovolný útočník, který má k dispozici exploity na alespoň 3 z těch 4 zranitelností, je schopný těchto 312 přibližně tisíc zařízení plně ovládnout. Globálně je z internetu dostupných několik set tisíc zařízení. V Čechách je to samozřejmě podstatně méně. Dle dat, která jsem ráno vytáhnul ze Shodanu, to vypadá, že v českém prostředí je k internetu připojených lehce přes 3300 těchhletěch QNAP NAS systémů. Rozhodně to pořád není úplně malý počet. Doporučení, které z toho plyne, pokud používáte NAS od firmy QNAP, rozhodně aktualizujte co nejdříve software téhleté NASky a obecné doporučení, pokud provozujete nějakou NASku, nepřipojujte ji nikdy volně k internetu, protože chtě nechtě těch zranitelností, které se těchto systémů týkají, je čím dál tím víc. Dámy a pánové, to je od nás pro dnešek všechno. Moc děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Krásný den. Naschledanou.